Takže ahoj vážení diváci, tady vás Ranger, opět jsem tady zase se hrou System Shock 2, vážení diváci. Jsem rád, že vás tady zase mám, samozřejmě, že jste tady se mnou, že si koukáte na má videa, na můj kanál, a že věnujete čas koukání na má videa, takže vážení diváci, vydáme se tedy opět zase někam dál, v System Shock 2 budeme zase pokračovat. Co se vzajte, že tady bude zase plno příšer, které tady budeme muset pozabíjet. Schválně, jestli byste jdou běhat, takže běhání. Mi to trošku seklo. Já udělám to, že dám hrdinovi. On může používat ten předický amplifier, ale teď mu používat nebudu a dám ty hrdinovi páčidlo. S páčidlem toho zvládneme více. Ušetříme nějaké náboje. Budeme se věnovat zase misi. My se podíváme někam dále, kam byste jdel tak jít. Ostatně, tam jsem ještě nebyl. Jak se tam jiná. Klídku, chci to jenom trošku vidět co a jak. Ještě třeba kamera mi tam někdo zbystřela. Takže ji se střelím, uděláme pop, kamera. Bude tedy dole, takže teď se střelím, kde jsme měli. Tak výborně, kamera je dole, to takhle pojď dostat s nějakýma příšerama, nějaké příšery budou, a tam zrovna jeden vyšel, já udělám překvapení ze příšery. A on už je tady. Běžel někomu úplně jinam. Výborně, to byl snad nějaký krytiček, jak se ho podařilo se střelit. Takže si týkom vydáme kousek dále, on mě nevidí. Budu šetřit ty náboje. Tak jo, budu šetřit náboje. Zničím tě, ty příšer jedna, a? Čeho, že tě zničím? Tak, výborně. Těžký hasák, samozřejmě proti příšerám, funguje výborně, to není vůbec problém zničit příšery hasákem. Hlavně tím krásným žlutým, na kterém je neustále krev zaschla, nějakých příšer, která nejde vůbec smít. Takže ta krev tady vůbec nejde smít. Je tady ještě někde nějaká opička? Ne, není. Příšerku, tady tu opičku. To možná ještě ne, to se určitě ještě neviděli, takže celkem bez problémů zničit příšeru. Hasákem, když víte jak, ty opice ty jdou tedy špatně trefit, to je fakt. Ty opice jdou špatně trefit. Tady můžu zapnout světlo? O, voilà, světlo je tady. Máme tady světlo. Takže tady v těch stolech nic není. Možná tady bude někde něco. Co by se dalo hacknout, takže to je tady nějaká bedna, která tedy půjde hacknout. A já udělám jednoduše jednu věc, že se podívám, jestli tady v okolí není nikdy žádný nepřítel. A tady to bude napsáno, co tady. Takže to je to, je to. Sam krejcar. Jo, takže tady to, že některé bedny drží tedy speciální obsah, což jak speciální obsah by tady mohl být. A tady ta bedna není tady náhodou vybuchující, no tak to vyzkoušíme, jestli bude vybuchovat. Doufám, že herně přežije. Tedy přežije, tak snad to půjde. Aha. A teď to se nedá opravit. A je to už asi nejde teď s tím nic dělat. Myslím, že tady to tady není na čas. Mám 10. Udělám to znova. Je těžké hacknout tady tu bednu. To bude možná až na několikátý pokus, ale teď se to povedlo. Takže výborně, bedna hacknutá, bedna vydala svá tajemství. Tady nikdy už nic není. Takže se podíváme tedy
Sám tady bedna vydala. A hrdina má malo života, tak toho hilnu. Hilneme hrdinu. Co tady bylo? Nějaký anti-radiation hypo. Tady ten chip ten můžu nasadit. A což je to? Brown boost. Tam byl ještě tenhle, nebo tenhle, tykon tenhle, ne? Takže tady to je antitoxin, hypovat se proti toxinům, tady je speed booster na zrychlení, healovací hypo, psa hypo, chipsy si dáme, ne, hrdina, tady sní. A můžu mu dát, tady i alkohol k chipsům, sody vypě, a tady ten chci si zkusit nasadit, že on má teďko nasazený, ale mě by tedy zajímalo, co že to dělá, tak já se na to chci podívat. Tady někde byla ta nápověda a ta nápověda, čekaj, jaký split, tak nechci dávat split, tady ta nápověda, takže tady tím se můžu podívat, co to tady dělá. Je tady napsáno, co to tady dělá, takže to je implant incise, takže tady to zvyšuje strength, tak to jste si všimli tedy, když jsem ho nasadil, takže ono mu to přidá tady jedno políčko, jednu řadu do inventáře, že tím pádem ten hrdina potom nosí více věcí u sebe díky tomu. Jinak to je v pohodě, tady to je, jak se ten implantát vybíjí. Takže kdybych ho pak potřeboval, tak ho pak hrdina mi nasadím, tak on ho nepotřebuje. Hrdina ho tak nepotřebuje a já jenom, že třeba tady ten implantát, ten se dá používat, když chcete třeba nosit nějakou těžkou zbraň, tak si ho po dobu tu zbraň používáte, tak si nasadíte ten implantát a on se tady vybíjí, takže ho musíte nabíjet, tady vidíte už 3 body z něj mám prej ze stovky. Tady to políčko je potom k tomu, že se tam dají nasadit implantáty 2 ještě, takže máte možnost si pak přidat perk, k tomu se dostaneme. Ty perky se pak dají přidat u podobných zařízení, jako jsou ty statovače, jak se tam dají přidávat staty hrdinovi, instalovat implantáty. A to je něco podobného, akorát, že tam si vyberete tedy perk, který se vám nainstaluje a už vám nezmizí po dobu hry ho používáte, tam jsou různé. Ale tam se teprve dostaneme, jdeme tedy. Uděláme se ještě někam dále, nebudu se nějaké další příšery. A snad tohleto je verze na Research Software, nevím k čemu je tady Research Software. To jsem nikdy nějak pořádně nevěděl. To je podle mě nějaké vylepšení k výzkumu, že vy ten výzkum potom provádíte efektivněji. Příšery tady budou. Žádné příšery tedy, nevím, snad žádná příšera nebude. Máme tady healing hypo, healing, jo, tady medical hypo, já mu říkám healing hypo. Tak. A tady příšera. Ne, máme tady dole. A on mě ví, on mě kouká, ale neví o mě. Mě nechce střílet. Hezky. Jdeme dolů teďko, děláme tady dole. Po nějakých věcech. Je tady bedna, která se dá hacknout. Já tu bednu hacknu, počkat, tak uložím hru. Uložíme hru, to je podobné jako Space Hacku, takže já jdu tu hru uložit. A jdeme tady hacknout bednu. Takže jdeme na to. Zase to bude těžké tedy, to je jasné. Ale týkon se tady povedlo. Jako fakt je, že nějak ani nevím, v čem spočívá ten hack. Já tam vždycky klikám od čtverečky a nějak nahodile to otvírá. Mi připadá spíš, že to je jako kdybych něco dělal jen tak a že to nemá žádný hrubší smysl. Snad jde o to, že tady ten replikátor se říká takovým těm zařízením, tam dáte
totiž Nanity, a on vám podle programu, podle toho, co umí vytvářet, tak podle toho vám vytvoří nějakou z těch věcí, on na to má program, takže vám z těch Nanitů vytvoří nějakou z těch věcí, jako je tam potřeba. Tady je důležité, že se dá hacknout, ano, to je potřeba hack skill 3. Hack skill 3 teď jako nemám, ale jak tak koukám, tak hrdina tady má už nějaké kybermoduly. Snad ještě jeden kybermodul a mohl bych to hrdinovi zase zvýšit. Potřebujeme hokertu na to, aby se tam dostal dál. Takže já hrdinovi zvýším tedy tu schopnost hacku a pak se tam podíváme. Takže teďkon si dáme podle úkolů, tedy teďkon nevím kam, ale on se bral, myslím už tu kartu, kterou potřeboval, tady jsem sbíral ten software na výzkum a teďkon si vydáme, nic není, no dobrý, takže si vydáme tam k těm dveřím, tam by to snad už mohlo jít. Jinak jak jsem tam zničil tu věž, tak no, by to mohla být celkem za to blbost, protože jak jsem ji zničil, tak to jsem ani nemusel, ta věž jde totiž také hacknout. Takže ho také hacknout a když ji hacknu, tak potom slouží mě, je potom na mé straně a jako hacker mám k tomu, že mi pak pomáhá. Máme pistoli další, Kai Vibi, teď má tady vydělá víc nábojů a vydáme se ještě o kousek dále. Strašný hřeb, to je hřbou. Tady necháme žel. Dvě rány a je po něm, výborný. Takže to se opadlo zničit, to vynikající, jak jsme opadlo zničit. Snad teďkon tady u toho stránce bude něco vždyšného. Nic moc. Jenom protipancéřové střely, ty jsou důležité, teďkon tady budou dvě věže. Tedy, takže ty já velice rád zničím. Snad tady to by se hodilo, proto chci dojít. Jak je to tady s tímhle tím? Tomu tam tyko nasadím a se podívám, jestli náhodou nemá tu schopnost přitahovat ty věci, no, takže on tady nic neumí, on se ho akorát nasadí a nic s ním neumí. Abych něco učil, tak na to by byly potřeba ty implantáty, takže to celkem zase tyko nejde. Takže to udělám následovně. Pobojeme trošku s věžičkami, tady proto skočím. A teď na zpátek, jestli to půjde. No, můžu tady sejít dolů i za věžemi, takže já to tady přeskočím. Právě ten mezerník nějak nezafungoval. Jsem mezerník zmáčkl, ale nějak se to nepovedlo. Takže co tady uděláme? Kde je ta lahev, jo tady? Mám ji hodně jenom takhle, no, tak to jsem nemyslel, takže vylákáme věže. Šup, věže nástup. A věže jsou tady. Takže... Já přehodím náboje. Dáme si sem protipancéřové, těmi tedy absolutně vůbec nechci minout. Jedna věž je dole, výborně. Jdeme ještě s druhou, ta druhá je tady. Ta ještě nevylezla. A už se jí to povedlo. Takže věže jsou dole, výborně. Nějaké náboje byly u téhle jedné, takže já se přehodím náboje na ty univerzální střely. A tady jsou implantáty, kybermoduly, takže ty kybermoduly výborně, půjdu vylepšit hack o další stupeň hrdinový. A tady s těmi normálními nábojemi, s těmi si daleko lépe, poradíme proti nepřátelům, takže jsem tady nabíjel. Takže sekundu vrátit. S hrdinou jdeme
Jdeme teď lepší hrdinovi schopnost hackování. Jestli budu nás nepřátel, tak ani vezmu klíč a jdeme tedy do nich. Snad jsem tady neměl nějak nikde nic zapínat. No dobrý. Jdejte. Výborně. Tam jsou ty chemikálie, ty jsou k tomu ty chemikálie. Ty jsou potřeba k výzkumu, abyste provedli výzkum, tak ty chemikálie potřebujete. A oni se ty chemikálie nedají nosit u sebe, protože jich je strašně moc, ale necháme tedy tam a vždycky pro ně dojdu. Takže je nutné vrátit se na zpátek. Dobře, tak se vydáme na zpátek. Nějací nepřátelé tady možná ještě budou. Takže on bude za mnou. Oh. No, takže teď se objevím u něj a dost to s ním vyřídit, protože tady v této komeře jsem si teď objevil kvůli tomu, že on hrdinu zabil a to stálo nějaké nanity. Takže hrdina se znovu uživil. Já tady užijím hru tady. A že se mi nechce chodit zase odznova, tady ty orgány třeba ty se dají zkoumat, ty jsou k tomu, že je vyzkoumám a potom hrdina má proti nepřátelům výhodu, že já tady nám tady, jak se dává. Takže potřebuju nějakou chemikálii na to. Jakou chemikálii na to teda potřeba, no takže tady, jo on už to zkoumá, že si spaply nějaká uzlina nebo co to je. Je jako zvláštně tvarovaná, no dobře, takže to je fakt, že tykon to tady vyzkoumá a můžu dát zatím snad tedy můžu dát tak já to zatím nechám. Škoda, že tam hrdinu se jim uzdru na tady ten otravný, ale tykon to aspoň použiju proti ním, takže jdeme tady tykon škodu dobře. Aha. Tady by měla být jinak cesta dál snad, tamhle, tady je ten článek, tak ten mám nabít. A já teďkon zajdu pro ty body, chci zajít hrdinovi. A to bylo tedy tady. Ne, kde to, no, počká. Tak teďkon jdu tedy už dobře. Snad. Jo, tady je to. Takže tady jdu vylepšit hrdinovi, tady ty body budu vylepšit a to přidám hrdinovi do hacku a je to, bude to zase o něco účinnější hacker, ale už bude moc hackovat snad ty replikátory. Tak výborně, jdeme na to, Tykon má už ten hack, schopnost hackování úroveň 3, takže jdeme najít nějaký replikátor a hnedka vyzkoušíme, co se s tím dá dělat. Jdeme hrdinu. Tak, už mám větší stílu, tak mu bude proti nepřátelům snad šikovnější, co? Čekajte, jo, tady to už je vyzkoumané, takže ono se to za tu dobu vyzkoumalo, tykon je to už vyzkoumané. Tykon můžu vyhodit, už jsou mi k ničemu. Sopit se tam dá získávat mozek a zase slouží k tomu, že máte proti nepřátelům výhodu. A pak tady to je hra, ve které mají snad všechny příšery nějakou slabinu, kterou proti mě najdete. Replikátor. Tady to se dá hacknout. Tady to nejde hacknout, aha. Takže replikátor. Já už vím, se vydám k tomu replikátoru. A jo, to je tady. Ne, tady to není, počkat, byla tady ta. Byla tady ta místa, to ne, to taky nebylo. Ne. A tady ten byl teda nějaký ostrý. Si hrdinu chtěl podat pěkně. Zatracený hybrid. Tak jdeme tam tedy.
Šup, vidíš si tam už, tam víš tam. Počkat. Když bych si konce mohl najít. No tady je to. Výborně, tak to se podařilo najít, to je skvělé, si to povedlo a replikátor je tady, takže děláme tady krátký procesně. To stojí 10 nanitů do hackování, to mám, to není problém. A jdeme to tedy hacknout. Ale to se povedlo. A teď to nabízí tady ty věci, to hrdina ještě nezískal. Ale tady ty věci, co teď nabízí, které teď hrdina můžete nakupovat, tady ty věci. Takže on to hacknul z těch věcí, z nějakých bramburků a z nějakých různých lahví, pití na tady ty neuvěřitelně úžitečné věci, které tady hrdina momentálně nemí používat, snad kromě těch nábojů a kromě... Je počkat, takže on tě může koupit tady ten léčivý na díko hypo. Jsem mi teď nakoupil tady trošku víc, ale oni budou potřeba. Takže to by tady byly. Nanity se tady na té lodi dají najít bez problému. Takže to celkem za to zase takový problém není, najít se nějaké nanity. Já teď zničit tu kamerku. Čekajde, jo, ona je tady. Ona je ta kamera. Tady... Do něj vystřel zbytečně, tady ten už je na dálku. On už má tady ten brokovnici. Brokovníci tu hrdinu naučím používat a budu s hrdinou používat standardní zbraně. On to bude hacker a bude používat standardní zbraně. Nebude používat žádné těžké a buchy co ještě, ale standardní. Tady uložím hru. Mám hru uloženou. Kytku jsem si sebral, tak to nesmí chybět, samozřejmě kytky jsou důležité. Kytku, nevidíme. Já vidím kytku. Jsem jim tady chtěl položit hezky, aby tady byla. Tak ji položím tady. Tak, dáme sem kytku. Dobře, nechám kytku kytkou. To už je jedno. Tady je snad nějaká baterie, takže tu tam půjdu dobít a máme tady Gamepy, takže si tam dáme hru a můžeme už veselé začít hrát. Snad ty sody ty trochu hrdinovi doplňují život, ale není na ty Medico Hypa. Žádného kamaráda tady pro společnou hru nemám, takže to tady nemůžu používat tady ty Psy Hypa. Ani já, takže bych si dal tomu kamarádovi, to je fajn. Ale tady není, takže rád nemůžu. Můžu je vyhodit, to je fakt. Tak to je jako jasné, že to bych vyhodil. Ten Medico Hypa. Ale... No je teď konc. Kam jsem to chtěl jít? To bylo... To nebylo tady tudy. Takže se vydáme teďko tam, jak jsem ničil ty věže, tak tam se vydáme. To je zasekl hrdina, no. Jste chtěl zaseknout teďko jaksi. A ta cesta správná, ta vede tudy. Můžete si tady kuchat nádherně rozbitou lodí, nádherně rozbitými kamerami. Tady bude ještě několik... Počkat, tady ta věž, ne, to nebylo tady. To bylo tamhle. Můžete se tady kuchat dvěma rozbitými věžmi, co najdu. Co se najít. Takže, to jsem žil špatně, bože můj, jsem žil špatně. Tady to, jo, tady to bylo, takže tady to už je správná cesta. To se mi tady sekla hra. Ne, nesekej se. Výborně. Oh. Zase z brokovnicí, ne? Jo, tady z brokovnicí. Musím ho rychle zničit. Oni ti s tou brokovnicí jsou hrozní, jak střílí a už je hrdinový. A co? Hrdina se hýlne, má to v pohodě.
Potom v dalších částech lodi jsou pak healovací stanice, které stačí aktivovat, že tam dáte kartu a můžete tam pak hrdinu healnout. Jo, tak to můžete healnout. Takže šup, šup. Jdeme tedy tam dá tu baterii, jak tam ležela u toho člověka, tak ta se dá kousek nad ním. Tam je správně právě na ten robot tady. To zařízení, kam se to má dát. Tam se to dá dát. A tam se tady dám, takže to je tady. Kde to je? Tady. Takže to dáme sem, ne? Šup, šup, půjdeme to tam. Zapojíme. Budeme se moc vydat. Mi doktorka jako nahrála nějaké moduly. Mám 5 modulů pro rodinu. Takže já tady vybít tu brokovnici. To ještě chci vybít. Tak vybijeme. A jdu tady vyhodím. Můžu ji repairnout. Repair skill 3 required. To zatím nebudu lepšovat snad. Ale pro údržbu zbraní by se možná vyplatilo investovat právě do té opravy, údržby a do standardních zbraní. To jsou tak nějak 4 disciplíny, do kterých bych tady s hrdinou tak investoval. Do výzkumu potom kvůli výhodě nepřátel. No asi do všeho možného, co pak ještě udělám podle toho, jak co přijde, jak se bude co hodit. Takže vážení diváci, já se s vámi jinak loučím, já nažen, vážení diváci. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak dávejte like, odběr a komentáře dávejte. Takže vážení diváci, já nažen se s vámi zatím loučím, vážení diváci, tak se mějte, ahoj.